Já moc děkuji za úvod, děkuji vám, že jste v takovýhle nečas přišli a hlavně panu Formanovi děkuji za pozvání, protože my sem na Hvězdárnu moc rádi jezdíme, protože to tady vědou žije. No a dneska bychom vám rádi chtěli povědět něco o jednak standardním modelu a pak něco o teoriích za standardní model, konkrétně teorie velkého sjednocení. Tak a protože Michal je šéf, tak začne. Nechte na hlavě. Dobrý večer. Já jsem taky moc rád, že vás tady vidím v takovém počtu. To, čím my bychom se tady dneska měli zabývat, jak už vlastně Helena předestřela, jsou teorie velkého sjednocení interakcí v mikrosvětě. Ale předtím, než budeme moci přikročit k tomuhle tématu, tak já vlastně začnu tím, že řeknu něco o tom, co o tom mikrosvětě už víme. Něco o takzvaném standardním modelu interakcí, tak jak my ho chápeme dneska. Tenhle ten slide jste tady už možná viděli několikrát. Mikrosvět, to znamená svět elementárních částic a sil, které mezi nimi působí, je vlastně technicky shrnut tady na tom jednom slajdu. Jak asi víte, my dneska nepovažujeme ty klasické částice, to znamená neutrony, protony, které tvoří atomová jádra, za dále nedělitelné. Víme, že existuje hlubší úroveň struktury a proto tady nikde neuvidíte protony, neutrony a podobné částice, ale přímo kvarky. Na druhou stranu elektrony, které vlastně tvoří atomový obal, tak ty, alespoň podle soudobých, řekněme, informací, pořád ještě elementární jsou a tím pádem ve standardním modelu vystupují vlastně jako, řekněme, fundamentální objekty. Zmíním se hlavně ale o této červené části, to jsou síly, nebo to jsou, řekněme, nosiče síly, které podle kvantové teorie vlastně způsobují to, že se kvarky nějakým způsobem přitahují, že vytvářejí ty složitější částice, protony, neutrony a tak dál, že existuje něco jako přirozená radioaktivita, že existuje něco jako elektromagnetická interakce a tak dál. A nakonec se zmíním i o Higgsově bozonu. Ale teď zpátky k těm interakcím. Nejběžnější interakcí, s kterou se setká každý z vás, vlastně každý den, je elektromagnetická interakce. Všecko, co tady kolem sebe vidíte, tak by bez elektromagnetické interakce neexistovalo. Prostě protože elektromagnetická interakce je vlastně interakcí, která může za to, že existuje něco jako atomy, která může za to, že vůbec vidíme, že existuje něco jako světlo. Samozřejmě jako v extrémních případech se elektromagnetická interakce projevuje různě. Tohle je jeden případ. Dokáže být krásná třeba. Dokáže být legrační. Kdo máte děti, tak jste tohle to určitě někdy viděli. Ale, jak jsem řekl, na fundamentální úrovni pro nás elektromagnetická interakce má hlavní poslání v tom, že vlastně drží pohromadě atomy. Tohle to je obrázek, který jste určitě někdy viděli. Atomové jádro, které je kladně nabité, se k sobě snaží přitáhnout elektron, záporně nabitý. A zprostředkovatelem té síly, samozřejmě, tohle to je představa umělce, je něco jako elektromagnetické pole. A respektive kvanta elektromagnetického pole, která pak odpovídá fotonům třeba. Jenom pro pořádek, tenhle ten obrázek je samozřejmě velmi nepřesný, protože ve skutečnosti ty poměry v atomu nevypadají takhle. Nemáte velké jádro, poblíž toho jádra nějaký elektron. Jenom pro představu, pokud by orbita toho elektronu, ať už tím myslím cokoliv, protože podle kvantové teorie orbity, nějaké oběžné dráhy nemusí vůbec dávat smysl. Tak pokud byste si představili orbitu elektronu v běžném atomu zhruba o velikosti místního fotbalového stadionu, tak to atomové jádro, to byste vlastně neviděli, ono sedí tady a je zhruba takhle veliké. Jo, jenom pro představu. Elektromagnetická interakce může za veškerou chemii. Tím pádem vlastně by jí děti měly nenávidět svým způsobem, ale my jsme rádi, že ji máme, protože bez ní bychom, myslím, chemii teď, bez ní bychom neexistovali. K tomu, abychom se mohli dostat nějakým způsobem k
teorii velkého sjednocení, tak potřebujeme samozřejmě něco říct o tom, jak se teoreticky elektromagnetická interakce popisuje. Tohle to jsou takzvané Maxwellovy rovnice, které vlastně vevodí učebnicím vysokoškolské fyziky už skoro 130 roků. Tenhle ten pán není Karel Marx, ale právě James Clerk Maxwell. A v těchto čtyřech rovnicích jsou vlastně shrnuty veškeré poznatky o tom, jak funguje elektromagnetismus, řekněme, na klasické úrovni, když zanedbáme prostě nějakou kvantovou podstatu. To znamená, je to perfektní systém rovnic pro popis, já nevím, vysílání elektromagnetických vln, prostě radioamateřinu a podobně. Tady je zakódovaný důvod, proč třeba funguje žárovka a podobně. Jenom pro vaši představu, tyhle první dvě rovnice, tady neuvidíte žádnou takzvanou časovou derivaci, to znamená, to jsou rovnice, které nepopisují žádným způsobem dynamiku elektrických a magnetických polí. Jejich fyzikální obsah je relativně jednoduchý. To ρ tady, to je něco jako hustota elektrického náboje a ta rovnice říká, že vlastně jakmile máte elektrický náboj, tak kolem něj existuje něco jako elektrické pole. Ta druhá rovnice, ta říká, že neexistuje magnetický monopol. Monopolem se myslí vlastně objekt, který má pouze jeden náboj. Že? A vy víte, že v přírodě, jakmile máte magnet, tak ten má vždycky dva póly. A i když ho rozříznete, tak zase dostanete magnet, který má, nebo dva magnety, a oba dva budou mít zase dva magnetické póly. Tady ta druhá série těch rovnic, ta už je dynamická, protože tady najdete derivace podle času. To znamená, to jsou objekty, které nějakým způsobem vystihují časový vývoj. A není to zase nic magického. Tady ta pravá rovnice, to není nic jiného než takzvaný Amperův zákon, který říká, že něco, tohleto je, to je elektrický proud, že elektrický proud budí magnetické pole. To ví každý, vlastně na tom principu fungují elektromotory. A na druhé straně, tady ta levá část, to je takzvaný Faradayův zákon elektromagnetické indukce, který zase říká jenom to, že změna magnetického pole budí elektrické pole. A to ví každý, kdo studoval nějaké základní kurzy fyziky. Jakmile pohybujete permanentním magnetem uvnitř cívky, tak prostě uvidíte, že na tom voltmetru naměříte nějaké napětí. Tohle je tak klasická věc, myslím, ty Maxwellovy rovnice jsou tak klasická věc, že dokonce dneska existují i takováhle trička pro psy, kde ty Maxwellovy rovnice jsou zachytitelné. Ale já teda upřímně řečeno bych tohle psovi neudělal, protože můj pes nesnáší trička. A místo toho, místo těch čtyř rovnic, bych radši napsal takovouhle rovnici, protože ta se vejde na obojek. A to je fajn. Tohleto vlastně není nic jiného než takzvaný Lagrangian, což je určitá matematická struktura, která velmi kompaktním způsobem dokáže vlastně obsáhnout to čtvero rovnic, které byly na tom předchozím slajdu. Tady vidíte to, jo, to je zase něco jako elektromagnetický proud, ale zároveň to obsahuje taky hustotu náboje. A to A, to je zase nějaká veličina, která jistým způsobem kóduje magnetickou indukci a elektrické pole. Takže já bych radši psal tenhle ten jeden řádek, než tam ty čtyři. My samozřejmě nežijeme ale v klasickém světě, nebo respektive žijeme, ale občas se projeví i jeho kvantová povaha. A pro dnešní přednášku bude důležité to, že vlastně tenhle ten proud, který za dob Ampéra, Faradaye, vlastně lidi nevěděli, co to je, tak my dneska už víme, co to je. My víme, že je to proud, vlastně, že ten proud vzniká pohybem nábojových nosičů, to znamená pohybem elektronů v té krystalové mříži těch kovů, respektive pohybem děr třeba v polovodičích. Takže my můžeme de facto tuhletu rovnici napsat trošku moudřeji v tom, že tady to je, nahradíme něčím, takovouhle strukturou. Není důležité, co to přesně znamená, důležité je, že jenom, že tady ten proud, který tady já tady označím písmenkem, tak odpovídá nějakým elektronům.
Tohle je nejsložitější formule, kterou uvidíte, respektive uvidíte její variace, tak se nebojte. V kvantovém světě takovýhle člen v tom takzvaném Lagrangiánu, ať už je to cokoliv, kóduje nějakým způsobem interakci. Interakci čeho? Interakci látky, to znamená třeba těch elektronů, tyhle ty symboly znamenají elektrony, s tím elektromagnetickým polem, to je to Ačko tady. A jestli jste někdy viděli něco, čemu se říká Feynmanovy obrázky, nebo Feynmanovy diagramy, tak takovýhle interakční člen vlastně vypadá tímhle způsobem, nebo se zapisuje tímhle způsobem. Prostě elektron interaguje s elektromagnetickým polem a zase to interakční místo opouští jako elektron. Tohle je, myslím, zatím dostatečné pro popis, nebo pro, řekněme, alespoň se blížší se nebo základní seznámení s popisem elektromagnetických interakcí. Další interakcí, která je velmi podstatná pro standardní model, je silná jaderná síla. A to z toho důvodu, že bez ní bychom taky neexistovali. Prostě proto, že by nesvítilo slunce třeba. Silná jaderná síla může za to, že se ve slunci 4 protony sloučí v jádro hélia každou chvíli a uvolní se obrovské množství energie. To, že by mělo existovat něco jako silná jaderná síla, bylo vlastně zřejmé už v okamžiku, kdy na začátku minulého století Lord Rutherford zjistil, že existuje něco jako atomové jádro. To znamená, že elektrický náboj, nebo ten kladný elektrický náboj uvnitř atomu je koncentrován v extrémně malé oblasti. To je ta beruška uprostřed toho stadionu. A to by podle tehdejších představ nemělo být možné, prostě protože souhlasně orientované náboje, protony, by se měly odpuzovat tak obrovskou silou, že jakékoliv takovéhle husté jádro by se mělo okamžitě rozletět. Takže de facto z názoru je jasné, že musí existovat nějaká mnohem silnější interakce, která ta jádra drží pohromadě. Ale taková interakce by se neměla projevovat na dálku nebo na velkou vzdálenost, prostě protože my ji nepozorujeme, klasicky aspoň. A to je právě ta silná jaderná síla. To znamená, pamatujte si to, že silná jaderná síla je interakce, která vlastně drží pohromadě atomová jádra, působí mezi neutrony, protony typicky a je velmi silná, ale je to síla krátkého dosahu na rozdíl od elektromagnetismu. Kupodivu, nebo je velmi zajímavé, že tyto interakce, které vypadají velmi nepodobně těm elektromagnetickým, ale formálně se dají formálně popisovat velmi podobným způsobem. Tou teorií, která to dělá, je takzvaná kvantová chromodynamika. Tak jako byla kvantová elektrodynamika pro elektromagnetismus, tak pro silnou interakci máme takzvanou kvantovou chromodynamiku. To chromos je v řečtině barva. A to odpovídá tomu, že vlastně ty elementární konstituenty těch protonů, neutronů, kvarky, se vyskytují ve třech různých podobách, kterým z určitých historických důvodů prostě lidi začali říkat barvy. Zelená, modrá, červená typicky. A pokud bych měl zase napsat ten takzvaný Lagrangian, v kterém je obsažena veškerá dynamika těch sil, tak on bude vypadat velmi, velmi podobně. Zase je tady prostě nějaký takový ošklivý člen na začátku, tady je nějaká interakce, tentokrát kvarků, zase s nějakým takzvaným gluonovým polem. A ten obrázek je extrémně podobný tomu, jak jsem nakreslil ten obrázek tedy pro ten elektromagnetismus. Třetí interakcí, která je klíčová pro standardní model, je takzvaná slabá jaderná síla. Slabá jaderná síla je velmi důležitá právě z hlediska přirozené radioaktivity. Takovým typickým příkladem toho procesu je rozpad neutronu, rozpad volného neutronu. Ale samozřejmě je klíčová z mnoha jiných důvodů i třeba právě pro jaderné reakce ve slunci. Co se týče popisu téhleté destruktivní slabé jaderné interakce, tak vlastně historicky to bylo tak, že lidi znali prakticky jenom tenhle ten proces a snažili se napsat ten takzvaný Lagrangian jenom čistě jakoby empiricky ze znalosti toho, že takovýhle proces funguje. A nakreslili něco takovéhohle, nějaký takovýhle takzvaný Feynmanův diagram. Takovýhle Feynmanův diagram odpovídá něčemu, čemu se říká Fermiho Lagrangian. To je Lagrangian, který vypadá o něco, nebo řekl bych dost výrazně jinak, než ty Lagrangiány, které jsme tam měli předtím, protože tady v tom případě máme čtyři různá takzvaná kvantová pole v tom Lagrangiánu, kdežto v těch předchozích případech jsme vždycky měli v těch interakcích jenom tři. A to je velmi podstatný rozdíl.
Jo, když bych to srovnal, tak tohle to byla ta kvantová elektrodynamika. Tady pod tím se napsal kvantovou chromodynamiku. Tohle je skutečně to, jak se to vyskytuje v učebnicích. Vidíte, že ty struktury jsou extrémně podobné. A teď najednou máme prostě něco jako Fermiho teorie slabých interakcí, která je vlastně úplně, úplně jiná a jako, no, není to nic moc prostě. Z určitých teoretických důvodů. Tady ta teorie třeba produkuje nekonečna, pokud se počítá ve vyšším řádu. Pokud se ty procesy studují ve vyšších řádech. Naštěstí ale, a to je vlastně příběh, který se odvíjí od 50. let 20. století, dneska máme lepší teorie než ta Fermiho teorie, co se týče těch slabých interakcí. Začalo to vlastně, jak jsem říkal, v 50. letech, když vlastně si lidi všimli toho, že i tady ta interakce, i ta takzvaná čtyřfermionová interakce se dá napsat jako interakce jenom tří kvantových polí, ale samozřejmě ta interakce byla složitější o to, že to kvantové pole tady bylo nějakým způsobem uzavřené vevnitř. Nicméně ty elementární interakce byly zase přesně toho samého typu, jako jsou právě ty elektromagnetické nebo ty silné. Ovšem, ten takzvaný mediátor, to znamená to kvantové pole, které v jistém smyslu zprostředkovává tu interakci, musí být velmi nepodobné jak těm gluonům, tak těm fotonům, protože, jak si tady můžete všimnout, tak to pole musí být nabité, aby se zachoval elektrický náboj, protože tady do toho vertexu takzvaného vstupuje neutron a vystupuje něco nabitého. Takže tady ten takzvaný dvojitý V bozon, který byl tam na začátku, jestli jste si všimli, tak ten musí být nabitý, to je první věc. Další věc, toho si všimnul vlastně student tohle Juliana Schwingera, Sheldon Gleshow, tak musí mít neutrálního bratříčka. Kvůli tomu, že slabé interakce mají jednu specifickou vlastnost, a to je narušení takzvané levopravé symetrie. A další věc, kromě toho takzvaného Z bozonu, to je ten právě ten neutrální bratříček, který je v jistém smyslu trochu podobný fotonu, tak musí mít i neutrálního takzvaného skalárního bratrance, bych řekl, takzvaný Higgsův bozon. O Higgsově bozonu jste určitě slyšeli. To je teď veliká věc vlastně v teorii, nebo teda v částicové fyzice, protože právě ten Higgsův bozon byl objeven zhruba před 3 lety v CERNu. A co je pozoruhodné, je to, že nejenom, že vy potřebujete tyhle ty tři pole na to, abyste popsali slabé interakce nějakým způsobem, vy dokonce musíte udělat ještě víc. Vy musíte povýšit vlastně ty slabé interakce společně s elektromagnetickými v něco, čemu se dneska říká elektroslabé sjednocení. Prostě ty elektromagnetické interakce nedokážou žít sami o sobě, stejně tak jako ty slabé interakce nedokážou žít samozřejmě v nějakém teoretickém popisu sami o sobě. Ale dohromady v rámci takzvaného elektroslabého sjednocení, to už jsme vlastně udělali první krok ve sjednocování interakcí v mikrosvětě, to všecko krásně funguje. Takže vlastně my máme po zhruba 50 letech krásně idylický obrázek v tom smyslu, že máme popsanou silnou interakci v rámci kvantové chromodynamiky nějakým takovýmhle způsobem. Zase koukejte si jenom na tvar těch výrazů, nemá smysl komentovat, co to vlastně všecko znamená. A máme elektroslabou interakci, která zase prostě odpovídá takovýmhle velmi, velmi podobným obrázkům, takže vlastně už není co řešit. Všecko to krásně funguje. A vlastně v tomhle smyslu ten standardní model je naprostá idylka a dokonce jako, lidi to nepíšou, teda tohle se nevejde samozřejmě na obojek nějaký čivavy, na tohle byste potřebovali Bernardína. Takže si to lidi spíš píšou třeba na šálky. Tohle je typický hrníček, který můžete vidět u poloviny lidí v CERNu. Jo. Takže taková... Jo, a mimochodem, tady ta horní část toho výrazu, která je na tom hrníčku, to jsou přesně ty výrazy, které já jsem tady napsal, takže vám nelžu. Jo. Tohle to je celý standardní model. Není k tomu moc, co dodat. Je to prostě prakticky nejjednodušší formule, velmi jednoduchá formule, která popisuje velmi přesně. Michale, já se omlouvám, já tě asi budu muset přerušit. Já vím, že dneska asi chceš vypadat, že tak jako tomu všemu pěkně rozumíme, jo? Ale já si myslím, že tady některý lidi už byli na té tvý první přednášce. No to jo? Jsem se bál právě. No, tak já si myslím, že bychom jim to měli říct, že prostě my zas tak úplně všemu nerozumíme.
Tady jsem Michalovi ukradla slide z minule. Tak, Michal vám už řekl, že prostě tam nějaký kostlivce v té skříni máme. A já bych vám dneska chtěla trošku připomenout toho kostlivce v hmotnosti neutrin. Možná se budu malinko opakovat v tom, co už tady Michal říkal, ale dovedu to ještě dál, protože oni ty hmotnosti neutrin nám i něco napovídají o té fyzice za standardní model. Tak o tom bych vám teď chviličku chtěla povídat. Tak, ale začnu trošičku o těch neutrinech pro ty, kdo tady třeba minule nebyli. Tak, Michal už tam měl obrázek toho slunce a bylo tam napsané, že vznikají nějaká neutrina ve slunci. Ve skutečnosti jich vzniká velmi mnoho. Tady na obrázku vidíte palec vaší ruky a je tady fakt, že zhruba 65 miliard neutrin prochází vaším palcem každou sekundu. Jo, tady vidíte, jaký je riziko stahování věcí z internetu. Jo, tak vezmete obrázek, přečtěte si tam fakt, tak to tam dáte si to do prezentace a pak teprve včera jsem zjistila, že to mají blbě. Jo, je to 65 miliard, ne milionů. Tak, ale takže neutrína jsou takové zvláštní částice, které snadno prochází hmotou, jo, vaším palcem. Já jsem si toho teda dřív nevšimla, než jsem studovala na matfizu, že 65 miliard částic mi prochází palcem. No, dalšími zdroji neutrin je třeba kosmické záření. Z kosmu, jak tady na hvězdárně určitě víte, přichází k nám na Zem částice zejména protony. Ty interagují ve vrchních vrstvách atmosféry, vznikají částice, kterým se říká piony, a v jejich rozpadech vznikají neutrína. Potom, když jsem teda na hvězdárně, tak bych měla říct, že důležitým zdrojem neutrin jsou taky supernovy, protože určitě víte, že výbuch supernovy je velmi bouřlivá záležitost a 99% veškeré energie, která se uvolní při tom výbuchu, je odnesena právě v neutrinech. Takže ze supernovy v roce 1987 skutečně byly na Zemi detekována neutrina zhruba v 13 sekundovém pulzu. Takže neutrina jsou všude kolem nás. Jenomže není neutrino jako neutrino. Tady to je ten Michalův obrázek a viděli jste, že tam jsou tři typy těch neutrin. Máme tři rodiny částic, takže i neutrina se vyskytují ve třech provedeních. A tady jsem si to dokreslila. Z toho sluníčka přichází hlavně elektronová neutrina. Když to třeba v tom kosmickém záření vznikají jak myonová, tak elektronová neutrina, zhruba je to v poměru 2:1. A tohle z toho fyzici docela pěkně dokážou spočítat. Stejně tak z toho sluníčka se dá předpovědět, jaký množství těch neutrin má přijít, třeba i jaký mají rozložení energií. No, a takže teoretici takhle tohle řekli experimentátorům, těm teda chvilku trvalo, než se jim podařilo ty neutrina nějak chytat. Typicky je na to potřeba spousta nějakého materiálu, tedy experiment superkamiokande, kde je 50 tisíc tun vody, tedy experiment SNO, kde je zase 1000 tun těžké vody. No a když máte takovou spoustu materiálu, tak ty neutrina opravdu čas od času detekujete. No a teď ty experimentátoři řekli, my jich ale tolik nemáme, kolik vy nám předpovídáte. Jo, a ukázalo se, nejdřív ten experiment superkamiokande řekl, že jich nemá dost, těch atmosférických, a tedy ten experiment SNO udělal něco převratného, protože on detekoval ty neutrina těch jiných typů, takže skutečně potvrdil, že se ty neutrina nějak jakoby mezi sebou mění nebo převlékají kabáty. No a teď co na to ty teoretici? Oni řekli, no jo, to je možný, ale je to možný jenom v případě, že ta neutrina jsou hmotná. Protože pokud neutrina mají nenulové hmoty, tak se dá spočítat, že ty různé druhy neutrin mezi sebou oscilují tímhle způsobem, podle nějaké tedy funkce sinus, se vzdáleností třeba, kterou uletí. A ty experimenty, které jsem předtím ukazovala, tak skutečně
viděli nějaký takovýhle obrázek a opravdu potvrdili, že ta neutrina jsou hmotná. Asi víte, že v roce 2015 byla udělena Nobelova cena právě tady dvěma fyzikům, Takaki Kajita a Arthur McDonald. To jsou právě lídři těch dvou experimentů, který jsem tady ukazovala. Jo, a jsou pravolevě prohozený. Jo. Super Kamiokande v Japonsku, tady Snow v Kanadě. Takže pánové jsou naopak. Tak, a co to ale teda znamená? Protože tady v té formulce se vyskytují rozdíly hmot těch jednotlivých typů neutrin, tak my v tuhle chvíli víme, že jeden rozdíl hmot je zhruba takhle 0,05 elektronvoltů, druhý je o něco menší, ale nevíme tu absolutní škálu. Takže to je teď obrázek, který máme a vidíte teda, že to třetí neutrino je hmotnější než nějaký takovýhle číslo. Tak, teď určitě nikdo ruce nezvedá, protože asi nechcete mě strapnit, ale tady tohle je jednotka energie, že? Tak já nějak to nesedí, protože mluvím o hmotnosti. Tak já jenom vysvětlím, že tady opravdu hmoty já budu měřit v elektronvoltech, v jednotkách energie, a to proto, že určitě znáte tuhle formulku, energie rovná se mc na druhou, a hlavně proto, že fyzikové jsou líní, neradi počítají s velkýma číslama, neradi se zabývají těma jednotkama, tak řekli, my budeme používat jednotky, kde C je 1. No a potom teda energie a hmotnost mají stejnou jednotku, ty elektronvolty. Pro představu, v těchto z těch jednotkách hmotnost elektronu je 500 000 elektronvoltů, půl megaelektronvoltu, hmotnost protonu je 1 gigaelektronvolt, to znamená miliarda elektronvoltů, což teda už si jako všimněte, že je o dost víc než tohle číslo. No, vy teda teď můžete namítnout, jo? Já tady mám ten otazník, takže tady klidně by to zatím, podle toho, co jsem řekla, mohlo být tak, že ty neutrina jsou až tak hmotná, jako třeba ten elektron. No. Ale my víme, že ne. A teď já vám pustím animaci, abyste zase něco hýbalo. Chvilku můžete koukat. Tak tohle to bylo formování struktur ve vesmíru. Začínalo to někde, Z je rudý posuv a v podstatě to měří čas. Z rovná se nula je současnost. Tam, kde jsme začínali, to bylo asi něco jako 500 milionů let po velkém třesku, kdy tedy vesmír byl víceméně homogenní, nebo nebyly tam takové struktury, jako vidíme dnes, byly tam jenom drobné fluktuace v hustotě a ty drobné fluktuace se začaly zvětšovat a začaly se tvořit struktury, které dnes vidíme, hvězdy, galaxie, kupy galaxií a tak dále, jak to teda dnes můžeme pozorovat. A fyzikové umí spočítat, jak to formování struktur probíhalo. No a důležitý je to, že kdyby neutrina tvořily podstatnou část hmotnosti toho vesmíru, tak by to takhle pěkný nebylo, protože oni ty neutrina se pohybují strašně rychle a neradi se zhlukují, takže to by tohle formování struktur narušilo. A proto my víme, že součet těch tří hmotností neutrin je menší než tady takovýhle číslo 0,23 elektronvoltů. Takže skutečně je to, ty hmoty neutrin jsou na takhle malých škálách, ještě zopakuje to zhruba milionkrát menší než třeba hmotnost toho elektronu. No a teď co s tím? Já bych zase prostě ty hmotnosti nějak ráda zakomponovala na ten hrníček, napsala nějaký teoretický popis pro ty hmoty neutrin. No. Tak dostanu se na další řádek, o který Michal ještě nemluvil. Tady tohle je interakce částic s Higgsovým polem. Tady ty psí, to jsou nějaké fermiony, jako třeba elektron, phi je ten Higgsův bozon. A určitě jste slyšeli, že interakce s Higgsovým polem nějakým způsobem dává částicím hmotu. Tak,
A víte, že když ty částice interagují víc s tím Higgsovým polem, tak jsou těžší, třeba tady jako kvarky, elektron ten interaguje míň, tak je o něco lehčí, foton ten s Higgsovým polem neinteraguje vůbec a tak je nehmotný. No a otázka je, jestli třeba takhle nějak by se daly popsat ty hmoty neutrin. Tak, abych o tom mohla diskutovat, tak je potřeba se trošičku blíž podívat na tu interakci s Higgsovým polem. Totiž při té interakci s Higgsovým polem se děje taková zvláštní věc, že se z takzvaného levotočivého elektronu stává pravotočivý. Tak, co tím myslím, levotočivý a pravotočivý? Určitě jste slyšeli, že elektrony mají nějaký, říká se tomu, vnitřní moment hybnosti spin. Úplně, teda není to tak, že by elektron byl kulička, takhle se točil, ale nějakým způsobem se to matematicky popisuje podobně jako takhle točení kuliček. Takže pro představu to tady kreslím. No a určitě to znáte, tak teď mám málo rukou, pravotočivý, levotočivý šroub, že? Takhle když se ruce dáte, aha, potřebuji levou, to jsem si nepřipravila. Když si ruce dáte ve směru toho pohybu, třeba u toho modrého, u té modré kuličky, palec vám ukazuje tam, takže tak ta šipka je směr pohybu toho elektronu, ta šipka modrá ukazuje, jakým směrem se točí, takže používám levou ruku, tak ten modrej je levotočivej. Ten červený je teda pravotočivej. Ještě trošičku vám něco tajím, ale na to teď není čas. Když byste se chtěli podívat úplně přesně, jak to je, tak se mi docela líbil popis na téhle webové stránce. Taky jsem tam odsud ukradla ty obrázky, tak i proto ji tady musím zmínit. A ještě, co má hmotnost, co dočiní s tou točivostí? To si můžete představit, protože když je částice hmotná, tak jde předjet, že jo? To určitě víte. Když je částice nehmotná, jako třeba foton, tak se pohybuje rychlostí světla. Nic se nemůže pohybovat rychleji než světlo, to znamená, že takový foton prostě předjet nemůžete. No ale když je nějaká částice hmotná, tak ji můžete předjet. A teď si všimněte, že tady to je ten pravotočivý elektron, a když vy ho předjedete, tak vám přijde, že se pohybuje v druhém směru a tím pádem vlastně zdánlivě pro vás levotočivý. Protože když je hmotná částice, tak záleží na tom, odkud se koukáte, jestli je pravotočivá nebo levotočivá. Tak to je trošku takový náznak, proč ta pravotočivost a levotočivost nějak souvisí s hmotou. Nicméně důležitý je to, že když má být částice hmotná, tak musí být jak levotočivá, tak pravotočivá. No. A teď co je za problém s těma neutrinama? Neutrina jsme zatím pozorovali jenom levotočivá. Tak to tady nemáme co dosadit. Ono částečně se není čemu divit, protože neutrina interagují jenom slabou interakcí, tedy ten bozon dvojité V, o kterém už mluvil Michal, a ta slabá interakce působí právě jenom na ta levotočivá neutrina. Takže skutečně mohou být produkována jenom ta levotočivá. A je to kvůli takový zajímavý vlastnosti toho standardního modelu. On je to již takzvaně chirální, že rozlišuje mezi pravou a levou. No, víte, že ve světě jsou objekty, které, když se podíváte na jejich zrcadlový obraz, tak se dají přeložit na sebe, jo, taková sklenička, kolečko. No ale třeba s rukou to nejde, že jo? To ví každý, kdo si někdy zkusil pravou rukavici dát na levou ruku, jo? Že prostě to nejde. A stejně tak je to s tím standardním modelem. Jo? Prostě pravotočivé neutrino a levotočivé neutrino jsou různý věci a ta slabá interakce působí jenom na ta levotočivá. Takže by vlastně to klidně mohlo být tak, že existuje nějaký pravotočivý neutrino. Jenom my ho nevidíme, protože prostě s naším světem vůbec neinteraguje, takhle se tam někde samo sedí, s nikým se nekamarádí. Říkají se tomu pak takzvaná sterilní neutrina. No a takže by se jako takovýhle člen, který by dával tu hmotu těm neutrinům, dal napsat. A jenomže
je to takový divný. No, když se podíváte na hmoty těch částic ve standardním modulu, tak se tady všechny sedí pohromadě, elektron teda je nejlehčí, ale jsou relativně u sebe. Teď ty neutrina by byly někde tady. Tady jsem to napsala i s těma nulama, jo, že hmotnost top kvarku je bilionkrát větší než hmotnost těch neutrin. A to nám teoretikům prostě přijde divný. No a tak teď vám řeknu, jak si já nebo Michal třeba myslí, že by to mohlo být. Jo, totiž to pravotočivý neutrino má takovou zvláštní vlastnost. Ono je, jak jsem říkala, s nikým se nekamarádí, nemá žádný interakce, nemá žádný náboje. A protože nemá žádný náboje, tak může udělat takovouhle věc. To je takzvaný majoranovský hmotový člen, tedy to je etor majorána. A ono se vlastně může takhle změnit z levotočího na pravotočí, protože tady je ta obrácená šipka, tak je to vlastně levotočivý. No a má takovýhle speciální hmotový člen, takže tady můžou být dva takovýhle členy. A pak z toho poskládáte takovýhle zvláštní diagram. No, tady z toho lezou ty levotočivý neutrina, kterými pozorujeme a kterým chceme dát tu hmotu. Tady do toho strčíte tu majoranovskou hmotu toho pravýho neutrina. A tady to jsou zase ty běžný vertexy, který máte u těch jiných fermionů. Jo? Zase jenom z levýho na pravý, tady ten Higgsův bozon. Takže tady to je něco, co znáte, a tady to je to navíc. Tak a teď, jaká formulka by popisovala tenhle diagram? Důležitý je, že tady to pravotočivý neutrino by se tady v tom diagramu vlastně jakoby mělo na chvilku vyprodukovat. Je to takzvaná virtuální částice a když by byla těžká, tak je to hrozně nepravděpodobný, že se vyprodukuje. Takže proto se to, ta hmotnost toho pravotočivého neutrina objeví ve jmenovateli, protože je to tím míň pravděpodobný, čím větší je ta hmota. Pak tady jsou dva ty vertexy s tou normální hmotou, takže se tady objeví to MD na druhou. A já jsem úplně zapomněla na toho Diraka, já jsem to neřekla, že jo. Tady to byl Majoránu jsem řekla, tady tomu se říká Dirakovská hmota, protože to je Paul Dirac, který zavedl takovouhle hmotnost. Takže takovouhle formulku bychom měli pro ty neutrina. No a co je hrozně důležitý je, že když vezmu tohle formulku, dosadím za tu Dirakovskou hmotu tu hmotu, která je podobná těm ostatním částicím ve standardním modelu. Jo, zhruba těch 100 GeV, to je podobný, jak jsem říkala, pro ty ostatní částice. A teď vím, že mi má vyjít něco jako 0,1 elektronvoltu, že to jsem na začátku vysvětlovala, že nějak tak víme, že ty hmotnosti neutrin by měly být takhle malý. No a tak mi vyjde, že tahle hmota toho pravotočivého neutrina je takhle hrozně, hrozně obrovská. A tak naznačuje to nějakou novou fyziku? Já teda popravdě vám řeknu, že z toho jako vůbec nejsem nadšená, protože takovej LHC, ten dokáže pozorovat něco na úrovni TeV, teda elektronvoltu, to znamená nějakých 1000 GeV, 10 na třetí, tedy to je 10 na 14. Takže nevím. Já z toho teda nadšený jsem, jestli do toho můžu vstoupit. No tak. Proč být šťastný z toho, že nám neutrina indikují takhle obrovskou škálu, řekněme, ve fyzice za standardní model? A to je právě, řekl bych, jádrem celé téhle přednášky. Existuje totiž něco, nebo jednoduchý argument, který nám říká, že na právě takovýchhle energetických škálách by se s těmi třemi interakcemi, o kterých jsem mluvil na začátku, mohlo stát něco velmi zajímavého. Já bych to trochu přiblížil, teď se blížím právě k tomu velkému sjednocení. Tak ještě jednou si dovolím zopakovat, nebo zrekapitulovat, co jsme tady měli doteďka. Měli jsme prakticky sjednocený popis jak silných, tak těch elektroslabých interakcí. A ve všech těchto takzvaných interakčních členech si všimněte, že vystupují nějaká čísla. Prostě tyhle ty Gčka, které jsou červeně, tak to je prostě sada nějakých tří parametrů. To GS, to je parametr, nějaké číslo typicky, které popisuje ty silné interakce, a to G a G s čárkou, to jsou dva parametry, které nějakým způsobem popisují ty elektroslabé interakce. Jo? A když se podíváte na tyto ty parametry určitou optikou, tak něco uvidíte. Ale ještě než se k tomu dostanu,
tak potřebuji něco říct o tom, jak vlastně fyzika na těchto těch velkých energiích funguje. Začnu od Adama. Vlastně, co je to fyzika? Fyzika je snaha o to pochopit nebo předpovědět výsledky nových experimentů v okamžiku, kdy znáte výsledky těch starých. Samozřejmě, vy nemůžete stavět úplně na zelené louce. Teoretická fyzika sice občas má tendence de facto popisat realitu bez ohledu na realitu, ale částicová fyzika by tyhle ty věci dělat neměla, prostě protože my se skutečně snažíme popsat existující svět. Pokud bych to měl trochu přiblížit, asi každý zná takovýhle krásný, jednoduchý experiment. Pokud chcete něco takového vyzkoušet, tak kromě toho kanónu potřebujete taky nějaké dopadiště, pokud to nechcete vyzkoušet jenom jednou. Teda. A pokud chcete popsat tuto trajektorii, respektive najít místo, kam to dopadiště postavit, tak to vlastně jako není nic těžkého, protože tohle je elementární úloha ze středoškolské mechaniky. A pokud správně počítáte, což je v tomhle případě kritický, tady musíte opravdu počítat dobře, jinak to špatně dopadne, tak dospějete k takovéhle formuli, že vzdálenost, do jaké postavit to dopadiště od toho kanonu, je daná kvadrátem rychlosti s sínem dvojnásobku úhlu, toho náměrného úhlu, pod kterým střílí ten kanon. A pak tady vystupuje nějaké další číslo G, což není nic jiného než gravitační zrychlení, zhruba těch 10 metrů za sekundu na druhou, na povrchu Země. Jenomže pokud vy tohle číslo neznáte, jo, pokud, samozřejmě na Zemi to každý ví, ale pokud byste chtěli nějaký takový experiment plánovat třeba na Měsíci, tak musíte nejdřív tohleto číslo znát, prostě bez toho, aby přišel někdo a to číslo změřil, tak vy nevíte vůbec nic a nejste schopný de facto předpovědět výsledek takovéhohle pokusu. Jo? Takže fyzika vždycky musí stavět na tom, co je známé, co se prostě změřilo, a až teprve potom je schopná říct něco o tom, jak by měly dopadnout experimenty, které se teprve plánují. V teoretické nebo v částicové fyzice je to úplně stejně. Prostě vy máte nějakého teoretika, který, řekněme, se zajímá třeba o rozptyl elektronu na pozitronu. A takový teoretik, pokud je šikovný, tak velmi brzy vyprodukuje nějakou formulku pro takzvanou amplitudu účinného průřezu. Tohle to je nějaká veličina, která vám dává, řekněme, pravděpodobnost, nebo udává v jistém smyslu pravděpodobnost toho, že se nějaké částice tohoto typu srazí a že něco udělají. A stejně jako v tom pokusu s tím kanónem, chtě nechtě, vždycky skončíte u toho, že potřebujete nějaký input, prostě potřebujete něco, nebo někoho spíš, kdo vám změří ten parametr, typicky tomu se říká alfa v případě elektromagnetických interakcí, to je takzvaná konstanta jemné struktury, o té jste možná slyšeli. A je pozoruhodné, že tady ta amplituda pravděpodobnosti je prakticky daná jenom kvadrátem této konstanty jemné struktury. Ale zase, jak jsem říkal, prostě pokud vám někdo tu konstantu jemné struktury nezměří, tak vy nevíte. Prostě nemůžete říct, jak je tenhle ten proces pravděpodobný. Takže ten teoretik chtě nechtě prostě zvedne telefon, zavolá experimentátorovi a pak akorát čeká, co z toho bude. No a ten experimentátor samozřejmě ví, co dělat. Ten půjde do laboratoře, proměří spektra nějakých klasických nebo nějakých atomů a tu konstantu jemné struktury prostě v těchto těch experimentech s těmi atomy nějakým způsobem změří a tomu teoretikovi dá vědět, že to je prostě 1/137. To jste možná taky slyšeli, že konstanta jemné struktury, tak jak je potřeba pro atomovou fyziku, je 1/137. To jako je to číslo, které se píše všude. Nicméně, já chci upozornit na jednu věc. To měření té konstanty jemné struktury je vždycky prováděno na určité energie. To znamená v systémech, kde typická energie nějakým způsobem prostě fixní. V případě atomové fyziky ta energie, ta typická energie je velmi malá. To jsou řádově elektronvolty maximálně třeba do hmotnosti elektronu, to znamená nějakých 500 kiloelektronvoltů a tak dále. Jo? Chci jenom říct, že prostě měření té konstanty závisí velmi na tom, jaký experiment k tomu použijete. Jo? Proč je to vlastně takhle závislé? No to je z toho důvodu, že
Ten teoretik je velmi šťastný, pokud teda ví, že to je těch ta 137. A pokud ví, že ty experimentátoři se prostě pohybují na energiích, které nepřesahují nějakým způsobem příliš ty typické energie atomové fyziky. To znamená, tohle to je ku příkladu první cyklotron na světě, který postavil v roce 1931 Ernst Lorenz. To se vejde do ruky, to je vlastně první urychlovač, na kterém byl schopen dosáhnout energie těch elektronů, které urychloval zhruba 1 megaelektronvoltu. To znamená, tohle to už bylo skoro i dost energie na to, aby začal produkovat třeba pozitrony. A ten teoretik, když by věděl, že teda tohle je všecko, co umíme, tak je velmi šťastný, protože ta 137 je perfektní způsob nebo perfektní hodnota této konstanty jemné struktury. A to, co udělá každý teoretik, pokud něco má napočteno, tak se to pokusí spočíst přesněji. A v okamžiku, kdy to začne počítat přesněji, ve vyšším řádu takzvané poruchové teorie, tak obdrží další člen, který je na jednu stranu potlačen vyšší mocninou toho malého čísla, té 137, ale obsahuje i něco jako logaritmus. Jo, logaritmus to je taková nějaká funkce z vyšší matematiky, která má jednu vlastnost, a sice tu, že ona diverguje, to znamená, je nějak singulární pro velké hodnoty tady toho čísla uvnitř toho logaritmu, ale i pro malé. Jenomže v okamžiku, kdy ty urychlovače prostě produkují energie, které jsou srovnatelné s tou energií té atomové fyziky, tak tady ta korekce, speciálně ten logaritmus je malé číslo, prostě protože ten podíl je blízko jedničce. A ten teoretik je velmi šťastný. Jenomže pak někde náhodou si přečte experimentální časopis a zjistí, že experimentátoři si hrají už dávno s jinýma mašinama. Jo, s mašinama, které jsou schopní produkovat energii, řáduje třeba desítek teraelektronvoltů, jako je právě to LHC, co je v CERNu. No a v tom okamžiku ten teoretik vlastně neví, co má dělat, protože v okamžiku, kdy dosadí za tu energii nějakých 10 teraelektronvoltů, tak naopak tenhle ten logaritmus začne být obrovský. Prostě to je velké číslo. A v takovém případě nelze tady ten další člen považovat za malou korekci. A je potřeba celé vlastně k tomu problému přistoupit úplně jiným způsobem. No a tak v okamžiku, kdy teoretikům dojdou nápady, tak zase zatelefonují experimentátorům. A v tomto případě asi nejpřirozenější je zeptat se, jestli by ten experimentátor náhodou nemohl proměřit tu konstantu jemné struktury při těchto těch vyšších energiích. Jinými slovy, jestli by nemohl nějakým způsobem změnit tuhle tu referenční energii, což odpovídá prostě měření ne v rámci atomové fyziky, ale právě v rámci fyziky na těch obrovských energiích. Prostě jestli by náhodou nemohl změřit nějaký proces, nějaký jiný proces, tak aby z něj určil potom konstantu jemné struktury, která by se dala dosadit do té předpovědi. No a ten experimentátor řekne, jo, já náhodou mám takovouhle hračku zrovna hotovou, a tady jsem schopen měřit procesy nebo účinné průřezy procesů na těchto obrovských energiích. A tu máš, hrej si kohouta, já to provedu, nebo ten experimentátor to provede, tím pádem se tady změní ta charakteristická energie, ale zároveň to číslo, které on změří, nebude ta 137, a zhruba 129, pro případ, kdy tady ta referenční energie je typicky energií dosažitelnou na tom LHC. Chci říct vlastně jenom to, že ty konstanty, o kterých já jsem tady mluvil, ve skutečnosti nejsou konstanty. Jsou to veličiny, které závisí podstatně na energii. Jo? V okamžiku, kdy se tohle to provede, tak tady já už můžu dosazovat ty velké energie, těch 10 teraelektronvoltů, a pokud provedu ten rozvoj v té nové konstantě, tak tohle už je zase rozumné číslo, ten teoretik je šťastný, publikuje článek a těší se na Nobelovu cenu. Tady vidíte vlastně graf, který vyjadřuje to, čemu se říká běžení těchto takzvaných vazbových konstant. To je samozřejmě oxymoron, protože konstanta je konstanta, a takže by neměla běžet, ale bohužel se takhle používá. Jo, a vidíte tady hodnotu právě té konstanty jemné struktury na malých energiích, to je ta 137, o které jsem mluvil. A tady na úrovni, řekněme, těch 100 GeV, což je typická energie právě těch, řekněme, moderních urychlovačů, ty LHC umí i víc, tak je právě těch zhruba 1/129. Jo? Takže si pamatujte, že konstanty ve fyzice nejsou konstanty, jsou vždycky kontextově závislé veličiny.
Tak. A teď co se stane ve standardním modelu? Ve standardním modelu máme tři ty konstanty. V uvozovkách konstanty. Vy když spočítáte, to je něco, co se dá spočítat, jak by se ty tři konstanty popisující silnou a ty dvě, nebo ta jedna silnou a ty dvě, ty elektroslabé interakce měly chovat, tak zjistíte, že silná interakce pro vyšší a vyšší energie slábne. A naopak slabá a hlavně teda elektromagnetická interakce, naopak pro vyšší a vyšší energie je čím dál silnější. To jste vlastně viděli už tady na tom předchozím grafu. Tohle je síla té interakce. A ejhle, na obrovských energiích, které nejsou právě nepodobné tomu, co tady říkala Helena, těch 10 na 14, 15, 16 gigaelektronvoltů, tyhle ty interakce prakticky jsou stejně silné. Jo, tohleto, je to náhoda nebo to není náhoda? Tomuhle se říká právě velké sjednocení interakcí. Jo? V tomto smyslu se vlastně předpokládá, že na těchto obrovských škálách už nemá smysl rozlišovat interakce mezi elektromagnetické a slabé a silné, že vlastně existuje jenom jedna fundamentální interakce. A ty tři síly, které my vidíme ve standardním modelu, že jsou de facto jenom různými projevy téhleté jedné fundamentální interakce. Pokud existuje něco jako fundamentální interakce, pak je naprosto přirozené se ptát, jestli náhodou neexistuje něco jako fundamentální částice a zase jestli třeba kvarky a leptony nejsou notabene projevem téhleté jedné fundamentální částice třeba na nízkých energiích, prostě různými projevy na nízkých energiích. A ono to dokonce funguje i matematicky. Samozřejmě s tím já vás nebudu zatěžovat. Ale vy, když složíte všechny částice ze standardní modelu, tak ta struktura velmi krásně matematicky zapadne do něčeho, čemu se říká vyšší grupa symetrií. A všechny ty částice v rámci té jedné generace krásným způsobem vlastně odpovídají jedné té pračástice, by se dalo říct. To samé platí pro síly. Tady vidíte nosiče všech těch sil, o kterých jsem mluvil v rámci standardního modelu. Ty se taky... Aha, tady vlastně ne. Tady já jsem zapomněl jednu sílu. Totiž v rámci těch velkých unifikací vy musíte postulovat novou sílu, existenci nové síly. Jinak to prostě matematicky nebude fungovat. A až v okamžiku, kdy vy postulujete existenci nějakého nového, takzvaného intermediálního vektorového bozonu, tady v tom případě já mu budu říkat X, tak až v tom případě ono to prostě klikne a máte univerzální popis všech interakcí. No jo, jaká nová interakce by měla vypadat? Máme teda nové vektorové pole, něco podobného, vlastně nový druh, by se dalo říct gluonu nebo nový druh fotonu. Ale naštěstí, řekněme, ta struktura těch interakcí není nepodobná, naopak. Díky té takzvané vyšší symetrii, ona je velmi podobná struktuře těch interakcí, o kterých já se tady šířím vlastně od začátku. To znamená, pokud je tohleto Lagrangian silných interakcí, a tohle je ta elektroslabá část, tak ta nová interakce vypadá úplně stejně, akorát tady používám trošku jiná písmenka. A vlastně je tady takový jeden malý rozdíl, ale vlastně ten spočívá jenom v tom, je to interakce nového typu, takže ta si může dovolit ledasco. A co ona si vlastně dokáže dovolit, je to, že ona vlastně dokáže udělat třeba z leptonu kvark nebo z kvarku lepton. Ale jinak je to prostě lauter to samý. A v rámci... Už jsem zase něco řekl špatně. No, Michale, ty tady mluvíš o tom, že se kvark mělí v lepton, jako by se nechumelilo, a přitom ono se chumelí. To jsem viděl, že no, se... No, no. A to umí spektakulární věci. Aha, tak, no tak dobře. No, totiž tady tyhle nové interakce umí rozpad protonu. A o tom já bych vám teď něco chvilku chtěla povídat. Ale aby to... líp vyznělo, tak začnu tím, že vám povím, proč se ve standardním modelu ten proton nerozpadá, proč tady ten pán u horký linky pro rozpad protonu ještě furt má nohy nahoře a žádný telefon mu tam nezvoní. Tak. Už Michal říkal v předchozím, že neutron třeba ten se rozpadá. Jo, to je ten beta rozpad, za který může ta slabá síla. Neutron se rozpadá na proton. A teď je otázka, tak může se ten proton ještě na něco dál rozpadat? Tak ve standardním modelu, na co by se nám tak mohl rozpadat?
Proton je složen z kvarků, takže zase by mělo vzniknout něco, co je složené z kvarků. A jak ale Michal mluvil o té silné interakci, tak říkal, že jsou tři takzvané barvy těch kvarků a z nějakého důvodu v přírodě existují jenom bezbarvé kombinace. Jo, takže buď můžou existovat takzvané baryony, kde je červený, zelený a modrý kvark, tři kvarky pohromadě a vytvoří to bezbarvý bílý objekt, a nebo můžou existovat takzvané mezony, kde je vždycky nějaká barva a antibarva, červená, antičervená a tak dále. A tomu se říká mezon. Tak, mohl by se proton rozpadat na nějaký jiný baryon? Tak, nemohl, protože proton je nejlehčí baryon, takže na nějaký takovýhle rozpad není dost energie. Tak baryon ne. A tak co nějaký mezon? Mohl by se proton rozpadat na nějaký další mezon? No, nemohl. Protože existuje takový zákon zachování počtu baryonů, že v každé interakci, toho si všimli lidé spíš tak empiricky, je na začátku a na konci stejný počet těch baryonů. Takže proton se žádný baryon rozpadat nemůže a ve standardním modelu se zdá teda, že proton je stabilní. Teď se podívejme trošku blíž na ten zákon zachování baryonového čísla. Ono od té doby, co byla vytvořena ta kvarková teorie, tak se ukázalo, že ono je to jasný, odkud se bere ten zákon zachování baryonového čísla. Je to kvůli povaze interakcí těch kvarků. Jo, kvarky se třeba můžou takhle rozpadat. To je vlastně to, co se děje v tom rozpadu neutronu. Jo, jeden kvark se rozpadne na jiný kvark a dvojici, a teď to může být buď lepton, antilepton, to je v případě toho rozpadu neutronu, že tam vzniká antineutrino, nebo vzniká ten pár antibaryon, který má baryonové číslo -1/3, kvark, který má baryonové číslo 1/3. A důležité je prostě to, že na začátku i na konci to baryonové číslo je stejné. Jo? Kvark je třetina baryonu, takže má baryonové číslo 1/3, tedy antikvark má -1/3, kvark 1/3, takže dohromady to zase dá 1/3, nebo když je tam ten lepton, antilepton, tak ty mají nulu. A takže zase dohromady je to 1/3. Jiný typ interakcí je třeba, že se je rozptyl dvou kvarků, z kvarku vzniká kvark a tady taky, takže 1/3 a 1/3, tady zase 1/3 a 1/3. No ale co když do toho přidám ty interakce, o kterých mluvil Michal? Jo? Michal říkal, že v těch interakcích s tím novým vektorovým bozonem X se může kvark změnit v lepton. No a teď počítejte se mnou zase. Kvark, 1/3, 1/3. A tady je antikvark, který má -1/3. A tady je lepton, který má baryonové číslo 0. No a takže tady jsou 2/3 -1/3. Takže to baryonové číslo se v takovéhle interakci zmenší o 1. Tak a teď, jaký to má důsledky? Tady máme jeden baryon, proton. Baryonové číslo se zmenší o 1 na 0, tady nemáme žádný baryon, no a proton se prostě rozpadne. Takže v teoriích velké unifikace se proton rozpadá. Tak. A teď, jak to, že jsme se teda ještě nerozpadli? Jo? Když vám teď říkám, že máme takovýhle teorie, tak vy mi řeknete, no já jsem ale žádný rozpad protonu ještě neviděl. Tak čím to je? Jako můžou být ty naše teorie teda správný, když ten rozpad protonu nepozorujeme? A já říkám, že ano, protože tady ten nový vektorový bozon X, ten má hmotu na škále až toho velkého sjednocení. Takže ta hmota je obrovská, nějakých těch 10 na 16 gigaelektronvoltů. No a tady, jak už jsem trošičku o tom mluvila, že když se má vytvořit nějaká takováhle virtuální částice, tak je to hrozně málo pravděpodobné. Tady vidíte Heisenbergův princip neurčitosti, že neurčitost v energii, neurčitost v čase je zhruba na škále, tedy Planckovy konstanty. Takže to znamená, že když se má
takhle náhodou vytvořit nějaká takhle strašně těžká částice, když to delta E má být hrozně velký, tak to delta T naopak musí být hrozně malý. A když ta částice má existovat jenom strašně malý čas, tak taky moc daleko nedoletí. Jo? Takže tady tenhle ten součin C krát delta T, C je nejrychlejší, jak se vůbec něco může šířit, takže prostě to je úplně maximum, kam ta částice by mohla doletět, se z téhle formulky vypočítá takhle. A vidíte, že tady, tady ta hmotnost toho vektorového bozonu je ve jmenovateli. Takže když to číslo je obrovský, tak ten dolet je hrozně maličký, 10 na minus 32 metru. Tak teď to je takový symbol, ale byste si to mohli nějak představit. Dosah té nové interakce je teda něco jako 10 na minus 32 metru. A přitom poloměr protonu je něco jako 10 na minus 15 metru. Takže tady je nějakých 17 řádů rozdíl. A to si můžete představit třeba tak, že když vezmete jednoho astronauta, který je řádově 1 metr, tak tady 10 na 16, 10 na 17, to je několik světelných roků. Takže to je jako, kdybyste měli v okruhu několika světelných roků tři astronauty a ty by se měli teda k sobě přiblížit tak, aby si podali ruku. Jo? Takže to je, zdá se, že to je dost nepravděpodobný. Je to zhruba tak pravděpodobný, jako že potkáte nějakého mimozemšťana. Jo? Mě tak napadlo. Ale je to tak, nebo opravdu to teda je tak hrozně nepravděpodobný. Zkusme to nějak trošku vyčíslit. A já jsem vám teď chtěla ukázat, jak počítají fyzikové. Jo, já jsem už jsem tam měla ten obrázek, že jsou líní, že se moc nechtějí nadřít. Tak oni tak jako rádi nejdřív tak odhadnou, co by jim tak mohlo vyjít. Jo, a tak jak to dělají třeba, když se počítá doba života neutronu. Tak. Už jste viděli, že když se počítá nějaká pravděpodobnost rozpadu, tak se tam objevuje ve jmenovateli ta hmotnost toho nosiče, tedy v tomhle případě je to ten bozon dvojité V, a v době života to je převrácená hodnota toho té pravděpodobnosti rozpadu, takže se to dostane do čitatele. A každý, kdo někdy počítal takovýhle diagram, tak ví, že tam bude čtvrtá mocnina. No, takže fyzik řekne, dobře, tak tady musí být ta hmotnost vektorového bozonu na čtvrtou. Potom tady musí být ta vazbová konstanta, o kterých mluvil Michal, taky prostě člověk zjistí, že musí být, že to musí být čtvrtá mocnina. No, takže to je taková základní struktura. Teď, aby vám to vycházelo, třeba jednotky, jo, abyste dostali tady něco třeba v sekundách, to je žádoucí, no tak víte, že tam musíte dát nějakou hmotnost na pátou, tak jakou hmotnost bychom to dali? No tak nějakou takovou typickou hmotnost pro ten rozpad, a to je rozdíl hmotností neutronu a protonu. A to je zhruba řádově hmotnost elektronu. Tak hmotnost elektronu na pátou, no aby to úplně celý vycházelo, tak tam musí je Plancková konstanta, dostanete něco jako 4 sekundy. Ve skutečnosti je to 880 sekund, no ale tak řádově pořád jako není to zas tak hrozně špatný. Jo, tak já podobně prostě zkusím spočítat ten rozpad protonu. Tady stejně jako tady byl ten dvojité V bozon, tak tady je ta hmota toho X, síla té vazby nebo síla té interakce. Teď tady typická energie je hmotnost protonu, protože pion je mnohem lehčí než proton. Takže tady je hmotnost protonu, zase Plancková konstanta a vyjde mi ejhle něco jako 10 na 33 let. Tak, to je hodně. Jo. Víte, že vesmír je starý, zhruba tady píšou 13,7 miliard let, takže řádově 10 na 10 let, teď tady 10 na 33. No tak asi se ten proton moc často nerozpadá. No a je teda otázka, jestli, jak Michal říkal, že úkolem fyziku je předpovídat něco, co se dá třeba změřit, tak jestli mi teda neříkám něco, co je úplně mimo, co v životě neuvidíme. No, když vezmete hodně protonů, tak možná, že bychom to nějak vidět mohli. Já už jsem dřív mluvila o tom experimentu superkamiokande, který pozoruje ta neutrina. Má tam spoustu vody kvůli tomu, a zároveň tam má taky spoustu protonů a pozoruje kromě těch neutrin taky, jestli se nějaký ten proton u nich nerozpadne.
A teď, když byste chtěli spočítat, kolik tam těch protonů je, tak vezmete hmotnost té vody, vydělíte to molární hmotností, vynásobíte to Avogadrovou konstantou, počtem protonů v té vodě. No a vyjde vám takový nějaký číslo, zhruba 10 na 34 těch protonů. Takže jich máte opravdu hodně a dokonce teda skutečně ty experimentátoři dokážou předpovědět, že ta doba života protonu je zhruba větší než to, co já jsem vám říkala tak. A teď mi řeknete, že teda je moje teorie vyloučená. Ono tak jako částečně ano, ale není to tak zlý, jo, protože ta doba života protonu velmi záleží na přesné hmotnosti toho nového vektorového bozonu X. Jo, takže vidíte tady, já jsem říkala, že je 10 na 16 a pak jsem vám říkala, že ta doba života je zhruba 10 na 33. No a teď teda experimentátoři mi vyvrátili tuhle část toho grafu, jo, zhruba po to 10 na 34. No ale to já jsem tady jenom kousíček vejš. Jo, když by ten vektorový bozon byl trošku těžší, tak už by to ty experimentátoři neviděli. Takže ještě je tady teda prostor pro to, že by se ten rozpad protonu mohl vidět. A proto se staví další a větší detektory. Jedním z nich je třeba experiment Dune, který ve Spojených státech ve zlatém dole Homestake má být vybudován a měl by se koukat na 68 tisíc tun tekutého argonu. Tady možná mi řeknete, že to není zase o tolik víc než v tom superkamionkande, ale zase v tom argonu to líp by viděli ten rozpad protonu, takže zase je možnost posunout tohle číslo zhruba o další řád. Takže budem čekat. A tím se trošičku uzavírá kruh mojí přednášky, protože v Homestake byl poprvé pozorován právě nedostatek těch solárních neutrin. Jo, tam si poprvé všimli, že od toho sluníčka jim přichází těch neutrin míň, než by čekali. A tak to je znova ten Homestake, tohle místo, kde se chystá ten nový experiment. A já teda čekám, jo, to je zlatá horečka, když mluvíme o tom zlatě, tak tady mám obrázek zlaté horečky, jak tady čekali na to, aby mohli zlatokopové hledat nějaký zlato, tak my tady taky tak trošku s Michalem čekáme, jestli tady třeba v tom Dune najdou nějaký zlato, nějaký ten rozpad protonu. No a já jako nevím. No, já jestli do toho můžu vstoupit, já nečekám, já očekávám. A to z toho důvodu, že my vlastně jako víme, že by se to baryonové číslo, tak jak ty jsi o něm mluvila, vlastně zachovávat nemělo. A to z toho důvodu, že pokud by se ve fyzice, kterou třeba ještě neznáme, ale která prostě mohla, nebo která by mohla být toho typu toho velkého sjednocení, baryonové číslo přesně zachovávalo, tak my tady dneska nesedíme. Potíž je totiž v tom, že to souvisí s jedním z těch kostlivců, o kterých jsem mluvil vlastně minule, před tím měsícem, že standardní model, kromě toho, že nedokáže správně popsat hmotnosti neutrin, pro hmotnosti neutrin jsme museli jít za standardní model, jak vás tady Helena přesvědčila, tak nedokáže popsat ani to, proč ve vesmíru září tolik hvězd, kolik jich září, proč se hvězdy zhlukují do tak velkých celků, jako jsou třeba galaxie. A to všechno souvisí s tím, že v rámci standardního modelu my nejsme schopni pochopit, proč takzvaný poměr počtu nukleonů, to znamená protonů, neutronů, které vznikly během velkého třesku, ku poměru počtu fotonů, fotony, ty jsou všude kolem nás samozřejmě, proč je to číslo zhruba 10 na 10, to je měření tohleto. Protože ve standardním modelu, pokud vy prostě standardní model nějakým způsobem spojíte se standardní kosmologií, tak tenhle ten poměr můžete velmi přesně spočítat. To my děláme dokonce na přednáškách na matfizu.
jako malé cvičení. To je opravdu elementární výpočet v jistém smyslu. A tenhle ten elementární výpočet vám dává číslo, které je o 8 řádů menší co do počtu nukleonů, než to, co se pozoruje. To znamená, pokud by standardní model byl skutečně tou teorií, kterou Pán Bůh kdysi použil k vytvoření vesmíru, tak by neměly existovat galaxie. Vlastně na vzdálenostech, na typických vzdálenostech mezi galaxiemi by neměly existovat galaxie, ale nějaké možná hvězdokupy. Že v galaxii je 100 miliard hvězd. Tohle to sice není podíl 100 miliard, ale řekněme, tam, kde je dneska 100 miliard hvězd, tak by jich mělo být 1000 zhruba. Jo, takže nějaká hvězdokupa třeba. Jenomže my samozřejmě ty galaxie pozorujeme, takže my víme, že těch nukleonů je mnohem víc, než kolik předpovídá standardní model. A to je velmi zajímavá věc, protože vlastně v okamžiku, když se pokusíte nějakým způsobem tohleto číslo spočítat jinak, řekněme, pokusíte se vyjít za standardní model, tak máte v celku několik možností. Jednou z těch možností je prostě předpovídat nebo předpokládat, že ten vesmír tak, jak vzniknul, ve skutečnosti nebyl úplně symetrický. Tím myslím to, že v tom takzvaném primordiálním plazmatu, v tom superhustém, superhorkém plazmatu, které vyplňovalo vesmír během těch prvních okamžiků jeho existence, tak neplatí to, co by člověk intuitivně předpokládal, že prostě počet kvarků a počet antikvarků, které tam tehdy byly velmi bohatě zastoupeny, prostě protože energie toho plazmatu byla obrovská a jakmile máte někde dostatek energie, tak můžete produkovat částice i antičástice právě pomocí toho Einsteinova E je MC na druhou. Prostě z energie uděláte hmotnost, nebo hmotu. Tak tenhle ten předpoklad těch symetrických počátečních podmínek, z kterého notabene právě plyne tohleto číslo, to špatné číslo, ta špatná předpověď, ten ve skutečnosti nemusí být splněný. Jinými slovy, lze si představit scénář, kdy ty počáteční podmínky z nějakého důvodu byly asymetrické. Jo, to znamená, třeba na jednu, tohle je miliarda, na miliardu antičástic v tom primordiálním plazmatu vy byste mohli, pokud ten Pán Bůh byl nakloněn naší existenci, tak byste mohli očekávat, že existovala miliarda a jeden kvark. Protože potom po jejich anihilaci vám vznikne zhruba ta miliarda fotonů na každý jeden zbylý kvark té naší dnešní hmoty. Samozřejmě tohle je teoretická možnost nebo taková jako triviální možnost, bych řekl. A spousta lidí tohle to nerada slyší, prostě protože vesmír, pokud jdete do minulosti, tak ve skutečnosti se zjednodušuje. Struktury ty vznikají vlastně až v okamžiku, kdy ten vesmír vychladne a postupně se rozpíná a tak dále. Takže je nepravděpodobné, že by ta počáteční podmínka byla takhle drasticky asymetrická. A pak je naprosto legitimní se ptát, jestli náhodou neexistuje nějaký mechanismus, který by z původně symetrické počáteční podmínky nějakým způsobem tuhletu asymetrii vytvořil dynamicky. Jo? Začali byste ve vesmíru, kde je stejný počet kvarků jako antikvarků, ale prostě interakce by byly právě takové, že by v jednu chvíli prostě začaly ty kvarky sice nepatrně, ale převažovat nad těmi antikvarky. A tohle je otázka, to jestli to je možné nebo není možné v částicové fyzice, to je otázka stará, nechci říct jak lidstvo samo, ale je zhruba jako ten obor sám. A vlastně takovou kvalitativní odpověď jsme dostali v roce 67 v práci Andreje Sacharova, který sformuloval vlastně podmínky, za kterých je něco takového možné. To znamená podmínky, za kterých lze z ničeho uvařit něco. A jedním z těch hlavních předpokladů, nebo jednou z těch hlavních podmínek, je právě nezachování baryonového čísla. To je intuitivně jasné, prostě pokud veškeré interakce ve vesmíru, nebo teda v tom správném popisu by zachovávali baryonové číslo, tak vy z nuly nikdy neuděláte něco, co je nenula. Prostě nebude existovat interakce, která by vám z nulového baryonového čísla udělala nenulu. Pak jsou tady další dvě podmínky, o kterých já nebudu mluvit. Jenom v krátkosti tohleto souvisí s narušením nebo s potřebou narušit takzvanou levopravou symetrii. Jo? Vy když si představíte třeba kulečníkový stůl, nafilmujete si pohyb těch koulí, a pak ten film otočíte a pustíte si to, tak nepoznáte, jestli
jestli ten stůl byl otočený, nebo prostě ty dvě situace jsou obě, tak jak je uvidíte, dynamicky perfektně možné. Prostě možná, že někdo opravdu ten stůl otočil, ale možná, že někdo jenom otočil ten film. Další věc tohleto C, to je invariance, takzvaná invariance vůči nábojovému sdružení. Vy když vlastně všechny elektrony vyměníte za pozitrony ve vesmíru a všechny protony vyměníte za antiprotony, tak ten vesmír, pokud tady ta symetrie je přesná, by vypadal úplně stejně. Akorát bychom prostě kladnému náboji říkali záporný a zápornému kladný. A to je právě to, co ty fyzikální zákony nesmí umožňovat. Proto, abyste vygenerovali nějakou takovouhle baryonovou asymetrii, tak tyhle ty prostě nesmí existovat, v přírodě nesmí existovat symetrie, přesná symetrie mezi levým a pravým. To je pozoruhodná věc. A třetí taková víceméně formální podmínka je narušení termodynamické rovnováhy, protože v termodynamické rovnováze vám běží produkce baryonů stejně rychle jako jejich destrukce. Ale to je spíš taková kosmetická věc. Takže já bych vůbec neřekl, že prostě nemáme důvod očekávat, že se baryonové číslo nezachovává. Dokonce bych řekl, že naopak vlastně předpověď standardního modelu, to znamená sjednocení těch interakcí, těch tří, na škále 10 na 16, nám říká, že ten rozpad protonu by měl být dokonce za rohem. Prostě proto, že z těch naivních výpočtů plyne, že už bychom ho dávno měli vidět. Jo, my samozřejmě musíme zapracovat, udělat ty výpočty kvalitněji, abychom si byli jistí, že prostě pokud něco uvidíme, takže vidíme to, co vidět opravdu, nebo to, co opravdu očekáváme. A tímhle já bych skončil. Jenom bych ještě zmínil, že těch kostlivců, které jsme dneska z té skříně vytáhli, to byly vlastně dva hmoty neutrin a ta baryonová asymetrie, to je jenom vlastně pár kusů těch kostlivců ve standardním modelu. Máme celou řadu, temnou hmotu, temnou energii, nestabilitu vakua a spoustu dalších věcí. Ale na ty bohužel teda dneska nezbyl čas. Já bych vám chtěl poděkovat za pozornost a dát prostor diskuzi. Děkuju. Experimenty jsou docela důležitá věc. A v Dolních Břežanech u Prahy je ve výstavbě a v uvážení do provozu laserové centrum. Tam je několik programů na laserech, které jsou prostě na úrovni technologie, která je absolutně špička na celé planetě. A jednou z těch programů je takzvaná exotická fyzika. Je tam tvorba pár elektron-pozitron, je tam Unruhovo záření a jsou tam další věci. Takže můj dotaz zní, jestli s tím centrem ELI budete spolupracovat, jestli tam budete uplatňovat nějaké experimenty a tak dál. A ještě mám jednu věc. Velice se mně líbila jedno číslo z té vaší přednášky. A to číslo bylo 10^-32 metrů. Což je vzdálenost, na kterou působí ta vámi stanovená nebo někým ta nová interakce. Já si myslím, že je to krok správným směrem, protože se to velice blíží Planckově délce. To odpovídá i tomu, že ta energie 10 na 16, Planckova energie 10 na 19 gigaelektronů. Jo, takže docela by mě ten výpočet detailně zajímal. To nás taky vlastně, to je naší náplní práce dneska. My se snažíme tohleto číslo zpřesnit, jak to maximálně jde. Jo. A ještě jednu věc jsem chtěl říct, ono to tady neodeznělo, ale vy jste přednášel vlastně standardní částicový model a tomu odpovídá standardní kosmologický model lambda CDM. Tyto modely jsou za předpokladu, který tady neodezněl, ale je to tak, že samotný prostor je spojitý. Ve smyčkové kvantové gravitaci se uvažuje, že prostor není spojitý. To jenom dodávám jako informaci, že ty věci jsou jako velice složité. Děkuji. Chcete teda odpovědět na něco? No, na tu... na to ELI. Na tu spolupráci. Co se týče ELI, tak pro nás je na ELI moc chladno. Tohle, nebo ačkoliv ELI je vlastně svým způsobem nejenergetičtější věc, která se v České republice vůbec jako pěstuje, tak když skutečně spočtete takzvaný přenesený impuls těch fotonů, které
mohou v principu produkovat páry, tak je pořád zanedbatelný ve srovnání s těmi škálami, o kterých my jsme se tady bavili. Takže pro nás je Eli zajímavý ve smyslu velmi přesné laboratoře kvantové teorie pole. Ale ta kvantová teorie pole, kterou my tady pěstujeme, bohužel žije ještě o několik desítek řádů jakoby výše na vyšších energií. Já bych se chtěl zeptat, vy jste teda říkali, že v tom Large Hadron Collideru máme jako nějakou energii, se kterou teďka pracujeme. Víme, na jakou energii bychom se potřebovali dostat v těch budoucích kolajdrech, tak abychom předpověděli jakoby něco, co tušíte, že by mohlo být? Nebo abychom tam jakoby uviděli? Rozumíte, nebo? Jo, rozumím, jenom jsem musela zapnout mikrofon. Tak, úplně upřímná odpověď je, že ty naše škály jsou teda mnohem, mnohem vyšší. Jak jsem už z toho byla smutná, po té, co jsem dostala tu škálu 10 na 14 gigaelektronvoltů, tak tuhle škálu prostě rozhodně na těch urychlovačích neuvidíme. Ty urychlovače se můžou posunout třeba o řád nějakých 100 teda elektronvoltů, to ještě jako je myslitelný. I se o tom teda skutečně přemýšlí, na tyhle obrovské škály se nedostaneme. Na druhou stranu existují i modely tak podobného typu, jako jsme tady ukazovali, které předpovídají i nějaké lehčí částice, takže ty by se třeba mohly na těch kolajdrech vidět, ale typicky teda pro ty naše teorie je nejdůležitějším experimentálním pozorováním ten rozpad protonu. Já bych k tomu jenom dodal to, že pro pozorování těchto věcí není klíčová energie produkce. Jo? To, že ty kolajdry končí zhruba na 10 tera elektronvoltech, to znamená jenom tolik, že my nikdy nebudeme schopni produkovat ty velmi těžké exotické částice. Ale to neznamená, že my nebudeme schopni nikdy vidět jejich projevy. Jo? Samozřejmě kolajdr funguje tak, že vy vidíte srážky individuálních částic. To my nejsme schopni vlastně tuto fyziku s tím rozpadem protonu nějak spojit. My naopak děláme to, nebo teda naši experimentální kolegové dělají to, že oni nahrazují nedostatečnost té energie ohromným množstvím těch potenciálních terčů, by se dalo říct. Jo, zatímco v tom kolajdru vidíte jednu částici rozplující se na druhé, tak v těch experimentech typu superkamiokande vy pozorujete najednou 10 na 34. protonu. A pokud je střední doba života toho protonu zhruba těch 10 na 34. roku. To je jenom statistický údaj, to neznamená, že musíme čekat 10 na 34. let. To znamená jenom tolik, že pokud jich pozorujeme 10 na 34., tak existuje rozumná pravděpodobnost, že by se jednou za rok třeba jeden rozpad. A teď my de facto těžíme z toho, že pro tenhle ten proces prakticky neexistuje pozadí. Prostě ve standardní modulu je tenhle ten proces striktně zakázaný, jak tady Helena říkala. A tím pádem i byť třeba jeden nebo dva eventy tohoto typu, pokud bychom je pozorovali, tak velmi jasně řeknou, ano, proton se rozpadá. Takže to je vlastně naše naděje. My nepotřebujeme kolajder. Vesmír z ničeho. Jak si to člověk má vlastně jako laik představit, že vůbec existují takové jako teorie, jako názory, že vlastně může vznikat něco jako z ničeho. Já jsem si kdysi koupil knížku Vesmír z ničeho od Lorence Krause a člověk, když ji otevře, už jenom ten název mu jako si říká, co to je jako za nesmysl, jestli byste jenom k tomu jako svůj názor nějaký jako filozofický, protože ono to má takový jako náboj jako kontroverzní, protože lidé nechtějí, někteří slyšet, že je něco z ničeho, že to prostě nedává smysl. Jestli si to vůbec jako dá člověk jako představit, nebo jestli je to už opravdu jenom jazyk matematiky. Já bych k tomu jenom podotknul to, že sice lidi neradi slyší, že je něco z ničeho, ale velmi často používají, že je něco na nic. Jo? Takže to není zase taková kontroverze, když to domyslíte. Já bych k tomu řekl asi tolik, že to, co vlastně selhává v okamžiku, kdy my se blížíme k té počáteční singularitě, v první řadě intuice. My nejsme zvyklí, prostě tak, jak svět pozorujeme kolem sebe, přemýšlet na škálách, které odpovídají těm obrovským energiím nebo těm velmi krátkým vzdálenostem, které jsou velmi relevantní právě v těch prvotních počátcích toho vesmíru. Takže první, co selže na té cestě k tomu počátku, je naše intuice. To, co neselhává tak rychle,
je matematický popis. Tím pádem vlastně odpovídám na druhou část té vaší otázky. Bohužel nic lepšího než tu matematiku v tomto případě nemáme. A ta matematika nám říká, že prostě nic vlastně neexistuje. Jo, že nelze si představit nic vlastně. Podle kvantové teorie nic neexistuje. Neexistuje prostě stav, kde by nebylo nic. Jo, to, čemu my říkáme vakuum, je ve skutečnosti velmi bohatá struktura. Je to pouze stav s nejnižší možnou energií, ale to neznamená, že to je nic. A možná právě z něčeho takového ten vesmír nakonec mohl vzniknout. Vlastně jde jenom o to, že my nejsme takhle zvyklí uvažovat, jako z naší běžné denní zkušenosti. Přesně tak. Se to spírá naším... A nepomůže vám nic, kromě matematiky v tomhle. Dobrý večer. Já bych se chtěl opýtat, jakou úlohu hrá v této teorii zjednotenia nějakých fundamentálních síl vlastně gravitačná síla v tých prvopočátkoch vesmíru, keď tie vzdialenosti neboli tak veľké a energia bola vysoká a bola vlastne tá, vlastne všetky síly boli akože v jednej a potom sa nejak vyčlenili zároveň aj s gravitačnou silou, alebo ako to vlastne bolo. Ďakujem. Tak my tam bohužel ještě nejsme. My jsme dokázali nějakým podobným matematickým aparátem sjednotit ty ostatní interakce, než je ta gravitace. A hrozně by se nám líbilo to, co říkáte, že bychom podobným způsobem popsali i tu gravitaci. Ale bohužel nám tam pořád vychází nějaká nekonečná a pořád nějak tak se nedokážeme dohodnout, jak to napsat možná ještě. Já bych to dodal jenom to, že my vlastně sice neumíme popsat tu gravitační interakci úplně stejným jazykem, jakým popisujeme ty ostatní, ale alespoň nějaké efekty gravitačního charakteru jsme schopni popsat. To je vlastně jedna z našich posledních prací, která se zabývala tím, jaký vliv by mohly mít efekty plankovské škály, to znamená nějaké té gravitační fyziky, na přesnost předpovědi doby života protonu. To se dá udělat za předpokladu, že my nechceme popsat tu gravitaci úplně přesně, že nám stačí prostě něco na úrovni třeba toho newtonovského jabka, který nám spadne na hlavu. To umí popsat dítě na střední škole, možná už i na základní. A v rámci takového jednoduchého přiblížení my jsme schopni s tou gravitací pracovat i v rámci těchto teorií velkého sjednocení. Mohl bych ještě doplnit tu otázku, jakou úlohu hrá graviton v standardním modelu. No tak právě popis pomocí toho gravitonu by odpovídal tomu, co my jsme ukazovali. To je to, co by se nám líbilo. Ale právě když tam ten graviton zavedeme do té teorie, tak se nám s tím prostě špatně počítá a ještě to úplně neumíme. K tomu zase dodal jenom to, že k tomu, abyste mohl mluvit o něčem, jako jsou gravitony, tak vy vlastně nepotřebujete být na, řekněme, takhle extrémních škálách. To, že my tady mluvíme o 10 na 15 gigaelektronvoltech, souvisí jenom s tím, že my se koukáme na něco, o čem skutečně víme, že existuje. To jsou ty hmoty těch neutrin. A to je to sjednocení těch, to podivné běžení těch vazbových konstant v tom standardním modelu. To jsou dvě naprosto nezávislé, nicméně prokazatelné, fakty, které prostě ukazují na to, že by nějaká fyzika měla být na té škále 10 na 15 gigaelektronvoltu. To ale neznamená, že něco nemůže být mnohem blíž. Existuje celá třída populárních teorií, kterým se říká supergravitační teorie, v kterých ta gravitační interakce se začíná projevovat mnohem dřív než na škále velkých unifikací. A v takovém případě se dá o gravitonu mluvit už na LHC třeba. Já bych měl ještě jednu takovou otázku. Tam bylo řečeno, že elektron je základní částice. A teďka jak to souvisí s tím, že když se vede srážce elektronu s pozitronem, vzniknou dva gamma fotony, takže tam dojde k transformaci a funguje to v obráceně. Či jak je vztah, která potom... Či to má něco společného, protože jak je tam vztah mezi fotony a elektron-pozitron? Že pak to nemůže být základní částice. To je právě to, co jste teď řekl na konci, to je, si myslím, to je to místo, kde je zakopaný pes. To, že my považujeme nějaký objekt za základní, neznamená, že je nezničitelný.
Vlastně celá kvantová teorie, v okamžiku, kdy se spojí s speciální teorií relativity, to znamená v okamžiku, kdyby uznáte, že Einstein možná měl pravdu a že platí, že E je MC na druhou, tak de facto není rozdíl mezi energií a hmotností. V tom okamžiku, zase z pohledu kvantové mechaniky, dvě kvanta, to znamená dva elektrony, nebo elektron s tím pozitronem, se můžou kdykoliv proměnit v čistou energii. A tou čistou energií potom je míněn právě ten foton. Jo, takže v okamžiku, kdy tohle to neodporuje zákonu zachování hybnosti a energie, což neodporuje, protože ten foton tu energii odnese, tak je to košer. Jo, není to nic, řekněme, ve sporu s nějakou základní podstatou toho elektronu. Prostě je to, ty fotony a elektrony jsou v rámci standardního modelu brány na stejné úrovni. Na stejné úrovni základnosti, by se dalo říct. Já se trošičku vrátím k té přednášce. Vy jste hovořili o tom, že je experiment, na kterém věříme tomu, že zachytíme rozpad na základě toho, že je tam 10^34, řekněme, nějakého média, na kterém to budeme pozorovat. A že věříme tomu, že takový rozpad zachytíme, řekněme, jednou za rok. Zjednodušuju. Abych ho zachytil, musím mít k tomu nějaké detektory. To znamená, na ten počet toho objemu musím těch detektorů mít určité množství. Ty detektory budou mít sami o sobě nějakou pravděpodobnost, nějakou spolehlivost. Kdybych si chtěl srovnat tu věrohodnost toho, že jsem něco zachytil, s tímhletím počtem té pravděpodobnosti té chyby, v jakých řádech se budu pohybovat? Děkuju. Tak já se pokusím odpovědět, sice tohle to už my přenecháváme těm experimentátorům, ať se s tím jako nějak potýkají. Ale samozřejmě máte pravdu, ty chyby v tom měření můžou nastat, třeba právě proto, že ten jeden experiment má pozorovat jak ten rozpad protonu, tak třeba ty interakce těch neutrin, tak se opravdu může stát, že nějaká interakce toho neutrina je hodně podobná tomu rozpadu protonu a tak dále. Ale to vše prostě se dá teoreticky zvládnout a skutečně ty experimentátoři nám jsou schopní omezit tu dobu života protonu a všechno tohle, co vy jste řekl, tam berou v potaz. Já bych možná jenom dodal pro představu. V tom superkamiokande, které pozoruje zhruba 50 000 tun vody, tak je něco jako 10 000 fotonásobičů. Ty fotonásobiče jsou v průměru zhruba 50 cm. To jsou prostě obrovské detektory. A máte pravdu třeba v tom, že oni nepokryjí, řekněme, veškerou plochu té vodní nádrže, nebo veškeré ty stěny, veškerou plochu stěn té vodní nádrže. Nicméně i po započtení těchto efektů, řekněme, sleposti, částečné sleposti toho detektoru, se dostáváme právě k tomu číslu, které jsme tady citovali. To je samozřejmě vlastně započteno v rámci těch systematických chyb, které my jsme neuváděli, ale v těch odborných článcích samozřejmě jsou. Ty chyby jsou na úrovni, nebo tady ta čísla, která my jsme říkali, to je na úrovni 95% confidence level. Takže si můžete představit, že je to mnohem jako míň. Poslední možnost. Dobře. Tak, já vám moc děkuju za účast. Děkuju za to, že jste se ptali, že jste chodili. Jsme u konce hledání nové fyziky, když jenom jako tady v planetáriu. Já bych řekl, že jsme na začátku. Na začátku. Děkuju našim přednášejícím, můžeme zatleskat.